Asimo, jeden z dosud nejvyspělejších humanoidních robotů, jaký kdy byl vyroben, ohromil návštěvníky letošní Dubai Motor Show. Robot vyrobený společností Honda se veřejnosti představil minulou neděli. Honda je jednoduše neustále se rozvíjející společností a i proto tady dnes Asimo je. Asimo představuje výrazný krok vpřed v rozvoji mobility robotu. Veřejnosti byl představen v roce 2000. Honda ovšem vyvíjí humanoidní roboty už od roku 1986. Poslední verze Asima dokáže rozpoznat tváře a hlasy, vyjít a sejít po schodech, běhat, tančit i překonávat složitý terén. Robot má také vlastní a zcela autonomní umělou inteligenci, která mu může umožnit například projít davem lidí, a to bez toho, aby se musel zastavovat. Honda doufá, že Asimo se bude v blízké budoucnosti vyrábět a stane se součástí společnosti, ve které bude sloužit lidem. Asimo byl vyvinut, aby pomáhal lidem. Naše společnost neustále stárne, v budoucnosti budeme potřebovat všestranný stroj, který nám bude pomáhat. Poslední verze Asima používá k řešení problémových situací, jakými jsou například pohyby lidí, několik řad senzorů. S Asimem můžete směle vstoupit do čtvrtého rozměru mobility. Můžete vykonat libovolnou činnost, aniž byste se museli pohnout. Vše udělá robot. Dubajští fanouškové Asima doslova oblehli výstavní stánek Hondy. O Asimovu prezentaci byl skutečně zájem. Asimo tady upoutal pozornost řady návštěvníků. Jedním z důvodů je jistě i to, že je vůbec poprvé ve Spojených arabských emirátech a poprvé, co navštívil Dubaj. Honda doufá, že funkční verzi Asima uvede na trh v horizontu příštích 10 až 15 let. Zprávy NTD, Dubaj.